Dobrý den, zdravím všechny, u mikrofonu je Potoxon trenér, nebo ne, spíš ne, nevím co, prostě hráč z línského týmu tady v NHL 22. Dneska nás čeká match proti Kladnu a ještě si rychle zrekapitulujeme, co se stalo o víkendu, kdo neviděl, tak se to teďka rozvíjí. Hráli jsme dva mače, hráli jsme proti Liberci, který jsme prohráli 2-1 a hráli jsme proti Energii, kde jsme vyhráli 4-3 v prodloužení. Tady to byla škoda, protože jsem vedl, myslím, o dva góly a pak jsem to nějak podělal, ale nakonec aspoň ty dva body jsem ukořistil. Proti Liberci si myslím, že to byl solidní výkon, ale teď si už prostě nepamatuju, co se tam stalo. Každopádně jsme zase rupli, nicméně ty prohry, které tady jsou teďka, ty 3-1 a celkově, ty nejsou to žádné debakly, jo? Třeba tady proti Vítkovicím jsem, myslím, dostal góla to prázdné potom, tady proti Hradci jenom o gól, proti Liberci jenom o gól, takže ty silnější tým jako... Sice prohrávám, ale je to jenom golo, to jsem si jako teďka tak uvědomil. A dneska nás teda čeká Kladno, vydáme se do Jardova zimáku, vlastně ne, oni na to vzali na Chomutovském stadionu. Takže budeme hrát tam u nich, myslím teda, jo, mělo by to tak být, pleky, myslím, kapoš. A teďka samozřejmě, co se bude načítat hra, tak vám musím poděkovat zase na perfektní čísla, které jste dali tomu minulému zápasu. Má to teďka přes 10 lajků, přes 80 shlédnutí, nebo ten víkendový dvojzápas, za což jsem mega moc rád a moc si toho cením. A taky děkuju moc za krásné komentáře, dva, které jste mi tam napsali, které mě podporují, taky si toho cením. No a samozřejmě ještě, to udělám ještě na konci videa, ale musím vás pozvat na svůj Instagram, budu rád, když mi tam šoupnete like, teda follow, kdy pokud vás zajímá hokejová tématika, nebo spíš jako tak Instagram s hokejovou tématikou, tak ten můj je určitě ten pravý. Budu za to rád, alright. Tak teďka se pojďme soustředit na match, pokud si ještě něco vzpomenu, tak vám určitě písnu, nebo ne písnu, řeknu. Ale pozor, teďka špatná chybka, tady úplně padl puk a Němec musí tady zasahovat. Výborně, Ondra Němec, dobře se tam vrátil a zabránil k kladenskému hráči skorovat. Jagger, pozor na něho, hraje v první lajně. Jinak já jsem možná takový ještě tady rozmluvený, protože jsem před chvíličkou stával, dal jsem si akorát čaju, kdyby vás to zajímalo, takové jako informace ze zákulisí, tak bych to nazval, ale dobře, Ufíňo, podržel teďka. Takže jsem ještě nerozmluvený, ale já věřím tomu, že do během zápasu to pořádně rozmluvím, hlavně se rozehraju a zebereme všechny tři body si tady skladna. Teďka ale jsme byli pod velkým tlakem, ale myslím si, že to bylo hlavně díky tomu, že tam byla první kladenská formace, teďka už tam bude ta druhá. A já věřím tomu, že proti té druhé si zahrajeme o něco víc. Tam je dobrá střela, ale zblokovaná naším hráčem mimo bránu Němec. Tam je první. No, dobře, to dobrý pas jako prase, ale Klero si to nespracoval. Škoda. Teď zkusíme. Ne. Já jsem zkusit zabrat k mantinelu, že bych tam potrápil. A možná ještě pozor. Aj, pojď, on udělá chybu. Neudám. Dobře, ale dostali jsme ho pod tlak. Dobrá práce Němec. Zaber. Čoupí to tam výborně. Už tam máme druhou obranu. Takže tam musí druhou obranu už nutně. Druhý útok a druhou obranu. Ale to bylo koleno na koleno, faul, Kubíš, pojď, sám na sebe, je tam, ty kokos, dobrý rážičky, já jsem to mířil po zemi. Já to budu muset zkoušet dávat asi mezi betonem, tady tyto objíždičky, dobře, teďka dobrý tlak. Nepohlídal si to, Kubíš, nevadí. Už tam tu druhou obranu mám, výborně. Tady zavřeme mantinel, aj, dobře, Žižoun, aj, škoda. Ale furt je tam Němec, proč nejde vystřídat, sakra, už bych vystřídat. Já tam potřebuji už na čerstvé síly, máme sebou 10 minut téměř. Dáme bombu, střelba, ale trefili jsme, zlomili jsme nohu hranicímu hráči asi, pojď, teď je tam, ne, dobře, ještě, dobrý tlak, hned tam šupujeme třetí lineu, to tam minule zahrala solidní zápas proti Karolin Varům, Beďa Keller a to tam je ten další, Malet, a na centrovi mají Opelku, tak se ukážte i v dnešním zápase, vyhli mi bulí a dáme gola, šup, krásně, to je Ončo, a si pomůžu, Žižoun, pěkně, Beďa, pojď Beďo. Co teďka myslíš? Nemám komu, ale Ferenc, škoda, že mu teďka ten puk odskočil. Nevadí, dobře, ještě udržím pásmo, neudržím, ale v pohodě to zatáhneme pryč, Beďa to tady objede zpátky, to je ono. Mám to pod sebe teďko, pod Ferencíňo, a ještě sem, Žižka, bomba, nateč, ale teďka jsem trefil svého hráču Beďu, který, ale ještě výborně, udržím pásmo, ale špatná nahrávka od Žižky, už tam můžu zajet zpátky, můžu, výborně. Ferenc, to je kus chlapa, ten se nenechá jen tak ostavit, doufám. Tam to zabránu, actually. Tam Beďa to nečekal, nevadí. Pojď, Opelka vypresuje, Malet to samé, dobře, Malet. A zase máme půl na svých hokejkách, teďka máme dobrý tlak, solidní Žižka, tady má trošičku volného prostoru. Tam to pod sebe nedám, zase to táhnu zbytečně do rohu. Asi, až moc. Tam teďka takovou zatočky, aspoň body, teď můžu vyměnit formace. Hodím tam oši první čtverku, vynechám obranu třetí, tam dám, no.
Jaromír Jágr vede budování týmu, pět nahrávek, tožto. Musíme ani hlavovat Bacharu. Je tam teďka Jágr nebo není? Poznám to nebo nepoznám? Podle čísla 68. A Bulli jsem vyhrál. Hanousek střela mimo. Škoda, Dočin, ten pod tlakem. Klero, výborně, Valentin Klero, škoda. Hanousek bude bránit, toto by mělo být v pohodě. Tady bude první Novotný u tohoto puku za naší bránou. Pět minutek do konce třetiny. Já budu muset začít zase střílet trošku, protože ta střela mám tak dvě. Dobře, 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 střelba. Jest, dobře, dorážka. Jaj, co chybělo teďka. Skoro nic, skoro nic. Toto ještě dáš, dobře, očko, dobře, dobře. Ne, toto bylo přečtené od tady Blahy. Blahy, doktora Blahy. No, od Hanousek teďka to tady musí stáhnout. Pozor na to, dobře, Frišara se vrátil. Výborná práce od obrany teďka. Dobře se stáhli naši všichni hráči. Frišara už nemusí. Zkusíme, ne. Klero to vezme na sebe teďka mezi spousty hráčima tady. Okál, pod sebe, nedá, ne, neprošlo to ta hnávka, tam dostal se taky potlak, Kubík, Bacha na to, Frišara, Hanousek jde bránit Blahu, dobře, tam píchlo kejku, ještě, máme to ten puk, nemáme, Bacha na to, Hanousek musí zakleknout, střel, ale, sakra, teďka tam tak vyjel sám úplně a namířil přesně, takovou střelu, já jsem za tento, za čtyři, nevím, kolik jsem těch zápasů hrál už teďka, a za všech pět zápasů, nebo prostě čtyři, které jsem hrál, tak jsem takovou střelu ještě přesnou neměl. No nic, teďka budeme muset dát bacha, protože tam bude první lajna, asi Kladná, takže na to si budeme muset dát bacha. Máme tam čtvrtou formaci, čtvrtou obro, pojď, vypichni to. Ale faul, ne, ne, ne. No, ne, ne, no, oši, chyť to. Teďka jsme pod tlakem, dobře, huf. Bohužel, bohužel, tam byla hokejka mezi nohama asi a je to podražení samozřejmě, tak budeme teďka muset hrát ještě půl minutky v této třetině oslabení a pak do druhé třetiny ještě minutku a půl. Doufám, že to odehrajeme celé, teda to oslabení. Doufám, že dostaneme góla, tak pojď. Nic. Střela. Dobře. Fíně si poradil s touto podrž. No. Tady musíme si dělat hráče, ještě to je důležité. Tak, tady. Tady si budu dělat tohoto. Střela. Ale jak tam našel další mezeru, to si děláš srandu, ne? Co to tam má být jako? Zaprvé já jsem si hlídal na jednoho hráče, jsem odhlédl toho hráče vlevo, aby si hlídal hráče svojeho a oni ho nechali úplně vystřelit, tak nic, no 10 vteřin bude, já jsem se dotahovat, sakra, dvougolové manko, do prd, kvančit. Máme na střed, Sedláček si nespracoval puk, a jo, to kolikrát jsem už slyšel tady, nespracoval puk. Bacha na to, dobře, tak to už nic, jdem do druhé třetiny, chceli jsme mít tak dvě, takže bída jako prase, budeme muset, no 4 střely proti 8, teďka musíme rozstřílet Kladno jako prase. Jágr, musíme hlavně dali kravat bacha teďka těch prvních dvě minutky, než tam já dohraje první line Kladna, ale Frišara má puk. Haber, si rychlejší, jak už má roky, urážky. Němec, bomba, dobrá bomba, ale neprojde, neprojde, tam málo kdy ta bomba prostě od modré projde přes modrou čáru, teda přes až do branky, bacha na to, dobře. Výborně, se vrátili, ale Lekanes to zase uhrál. To budeme se trošičku zkusit, no, jenom tak pozičně spíš. Dobře, Němec. Ale ne, to se, jak to, že se to tak zpátky odrazu zase k tomu Kingovi jsem chtěl říct ta. Šakra, sakra, prostě já, když tam udám taky dobrý odrazný zákrok, tam udá Němec, tak se to stále zpátky odrazí k němu. A hned tam dává gola, 3-0, sakra, lež, ještě nejsme ani půlce mače, takže to můžeme otočit. Já jsem si vyhrál Bulli, to se nepodařilo, že Němec zde brání tady Kejsta, Gazda zabránu, toto zabere tento puk, výborně. Klero, tak pojď, zaber už, zaber, jestli náš gol, tak pojď se staví. No, toto si ještě uhraješ, výborně, vem puk, a není tady místo, pojď teď, krásně, krásně, tak teďka jsi to udělal pěkně, Klero, a dobře tam našel, Frišara si dobře odstoupil, druhý gol v sezóně, teďka to musím říct, že to byl fakt hezký gol, protože, pojďte, pojďte, počká si, Klero, Frišara si krásně odstoupil, a divím se teda, na náš tým, divím se, že to trefil, že tam našel místečko, sice tam asi bylo dost místa, ale i tak, dím si to trefil, takže dobrý. Rychle jsme snížili zase na dvoubrankové manko jenom, to, což se počítá, Němec. Teďka to pojďme rychle snížit zase jenom na, o jeden gol. Pojď zatáhni, dáme bombu, ale zase, pane bože, musíš trefit přímo jeho, ty. Dobře ho nejsek, pojď, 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 teď, najdej tam asi, ne. O, pojď, je tam, vidím ho tam, nevidím ho tam. Ne, byl před čarou, druhá lajna, dáme tam už druhou obranu. Žižou na, nevím, kdo tam je teďka s ním, v té druhé obraně, už si to nespomínám. Myslím, že nějaký Frišara asi, nebo Opelka, teďka nevím, jestli je pletu. Pojď, vyhrej mi Bulli. Tak, to je ono. Ferenc, aha, Ferenc tam nepojde. Teď to najdu. Špica, borci, špica, krásně Ferenc to udělal. Jako obránce nebal se vystoupit.
zajet do vyšného pásma, zavést puk a tam pěkně našel Honejska, myslím, že to dával Honejsek, ano, ale hlavně teďka zase dobrou práci odvedl tady Ferencíňo, pěkně, naprosto nehlídaný Honejsek, zase o dva góly, Joši, už je teda, pardon, o gól, pěkně, to je on čo, pojďme, teďka Kladno půjde na dno, bez urážky, jo, ještě bez urážky, víme, že Kladno je lepší jak Zlín, protože Zlín zastoupil, ale zatím v této sezóně ještě ne, v mojí imaginární, tady dobrá střela, ale naštěstí mimo červenou konstrukci, Žižka musí ubránit Honejska, teda, ale no toto, další oslabení budeme hrát, zase nás tam, hokejka tam zůstala mezi nohama nějakého protihráče a dobrá střela a Hufíňo vyráží ven. No, zase budeme muset teďka 2 minuty hrůzy přečkat, doufám, že to tentokrát ubráníme, budu to muset nějak líp hrát, takže věřím tomu, že teďka jsme se poučili z prvního oslabení a teďka už to uhrajeme. Vyhraj mi bully, to je důležité, 3-2 na teď, mám to, nice, Němec, potřebuji vyhodit, šup, ať to letí, ale tlekl jsem svého hráče, to nemyslíš vážně. Kristo, dobře, tady pojď, zaber, ne, pozor. To si děláš srandu, já jsem tam zaklekl a pak já bych teďka ten oleležný radši rozbil. Oni ty obě dvě přestovky za 5 vteřin využili. Špatné. Tam zaprvé smolně jsem trefil svého hráče, když jsem vyhazoval puk. A potom tam nějaký asi špatný důraz, nevím, asi je to 2 góly, ale je vidět, že góly umíme dát, tak pojďme to ještě zase potvrdit. Němec teďka, ne, neprojde tady, ale ještě má puk, výborně, udržel ho. Teď první bomba, Fischer, aj, nevadí, dobře, uhraj Jagra, ne, pojď trošičku tady pomasírujem, tak, Plekanec, toto je nejnebezpečnější hráč tady, její gazda, zaklekl střela, dobře, to si pohlídal tentokrát tuto střelu, musíš to hrát, oh, výborně, teďka, myslím, že to měl těžké, protože já to si to vůbec neviděl, Němec na gazdu, já za to musí už teďka, oh, máme to pamatujeme na Klero, to nemůže být takhle zanovolnění, tam je za nás vyhl hokejku, podle mě totiž. Don, nevím jak se říčte toto jméno, tak ho číst radši nebudu. Gazda musí bránit Berana, dobře, ale zase to, oh, chyť to do ruk, ne, to, bože, tam na tebe sám, musíš chytit do ruk. Teď já, bacha na to, ať tam zase je nějaký faul, dobře, ještě teďka jsme zase pod tlakem jako hrom, výborně ještě to netrefil teďka, hráč, pojď, zruš ho. Tak, to je ono, ať je to bolí, pomasíroval mám tenho Béďa, natáhneme to, tady to otočím na druhou stranu, pojď, 2 na 1, šup, je tam, krásně teďka to udělali, naštěstí tam propadl ten obránce, to tam, Malet ho tam jako objev, nebo si ho jaksi, nevím, chvíli se na to mrknu, ale pěkně, Béďa zprava doleva a Malet zleva doprava na Vopelku, první gol v sezóně, zase je to jenom o gol, podívejte se na to, tam ho propadl tento obránce, tam propadl, nevím, kdo to byl a Neměl nárok brankář. Dneska nám ty pasy celkem vycházejí, dobře to tam nacházíme a vedeme, teda nevedeme, ale je to zase jeden gol. Ale já se chci rychle podívat na toho obránce, podívejte se na to, to bylo hezké, to bylo moc hezké. Tak, tady Béďa zprava doleva a tento obránce, toto byla chyba, tento obránce tady propadl, tam to dobře, malé si to tam, no, prostě si to pohlídal a krásně tady našel. Vopelku, 4-3, bomba. Alright, pokračujeme, takže taktika je jasná, nesmíme dát Kladnu přesilovky, protože ze 2 přesilovek dal 2 góly. Vopelka teďka má puk, zkus, zamíst přesně, ale tyjo, tyto střely mi vůbec nevychází. A dobře, Béďa, pojď, tady tam zase nějakou točku kolem brány, zkusíme tady najít toho spoluhráče, ale nedostal se ke střele, dobrá. Dobře, bacha, Bílek, teďka táhne, tady tomu zavře mantinel, Hanousek ho zavře, dobře, ještě tam dobře dohrát to tělo. Žmorně, za naší bránou, musíme to rozjet tady na střed, actually, ne, neprošla ta nahrávka, škoda. Takže musíme se bránit Malé, tady jde bránit Hajného, Anče Kubo Hajnej. Novotný za bránu, to by to měl mít, dát to pod sebe, dobře, Kubíš, toto bylo trošku riskantní jedna hrávka, ale prošla, sedlo to zatáhnu, ale ne, toto jsem špatně udělal, špatné počítko jsem zmáčkl, pardon. Bacha, Hanousek, dobře, máme to my, Kubíš dá pod sebe, pěkně na Novotného, no, musíme jít pryč z pásma, hoši. Dobře, Hanousek, tady, špatná nahrávka, musíme tam dát už nějakou novou čerstvé síly, bych tam dal. Tady dobře, výborně. A jaký rozhodčí zase, sedláček. Tak teďka už, jestli teďka dostanu gola v této přestavce, tak to normálně vypnu a už to v životě nezapnu, tu hru, jo. Tak pojď, vyhraj mi bully. Musíš vyhrát. Hlavně bacha na Plekanca, to je jasné. Vyhraj bully, ne, tak nic. Bacha, dobře, bomba pryč, ať to letí. Tak, to je ono, tak to má vypadat. Prostě to budeme uklízet, budeme bránit spíš trošičku zatažení,
Výborně, tady bude první Honejsek. Zaber Honejsek pod sebe, Němec to vyhodí. Krásně, je to pit z pásma, to se počítá. Dobrý. Tak, bacha, výborně, toto bylo nahozený, tady bude zase první Honejsek, rychle Honejsek. Zaber, dobře, tak to dáme tady. To si dáš strandu, oh, jak to tam zastavil. Tak zase se mi nepodařilo vyhodit, žižon, zaklekni. Dobře, dobře, musí jít pryč, musíme mít pryč. Tak, vyhodíme, a ještě tam mají docela dost. Aj, ale jo, protočíme. Šoupneme tam nové síly. Tak pojď, Radčuk, Pitule, Ferenc, musí, bacha, tam není další faul. Výborně, výborně, Fesebera, nebo tam, ale zase se mi to nepodařilo vyhodit. Střela z otočky a Huf radši podrží, dáme čerstvé síly, půl minutky ještě musíme bránit, docela solidní zatím. Zatím nejlepší oslabení, protože jsme ještě gola nedostali gola. Pojď Opelka, vyhraj mi buly, to je teďka důležité. Koho tam máme? Myslím, že tam je Beďa Keller, Okal a tady je Gazda dole. Pryč z pásma, tak to se mi líbí, to je vončo, tak to má chodit. Okal, tak Lekanec, dobře očko, ještě zaber, škoda. Dobře jsme aspoň pozdrželi, ještě 10 vteřin, Gazda, zavři mantinel, dobře, byl nucen jenom nahodit. Ferenc, pryč, a to mi hokejku myslím, ale důležité je, že jsme tuto přestovku ubránili. Už jsme zase v pěti a nedostali jsme gola, teďka už pojďme v klidičku dohrát druhou třetinu a zkusíme ještě vletět na ně ve třetí třetině, tady Žižkov to dohraje za naší bránou. Tady už se nebudeme do ničeho pouštět. A jdeme na tu třetí třetinu, takže tato třetina přinesla spoustu gólů. A hlavní je, že jsme to snížili na rozdíl pouze jedné branky, asi 8-15. No hlavně, můžu za to ty přesilovky. Tři přesilovky jako tam jaké si střely nastřádali. Tak pozor na to, teďka jsem musel dávat bacha na první lineu Kladna. Buli jsme prohráli proti Plekancovi, Jager. Nemáme co odebránit. Do těla. Výborně, dobře. Ondra Němec, zaber do lučního pásma, nám nahodíme. Protože tam Ondra Němec je obránce přece jenom, tak nebudeme to tak vytahovat proti takové první silné formaci Kladna. Klero, tady jde bránit Jágra, ne. Špatná nahrávka, Jágra. Jde to živu. Kál, a i škoda, že teďka neprošel, ale ještě uvybojuje puk, nevybojuje. Klero, na Jágra, zaber. Máme to. Teďka s Matějem jsme na něčem napustit, což je fajn. Rychle zadejte pod zpátky. Čín, Němec, bude si bránit. Jágr, bacha. Plekanec. Už jsem to viděl, tam ten gol, tam to vypadalo na zadovku. Ale neprošlo to. Kristo, ne, tam Huf to má uzavřené, radši to podržíme, dáme tam druhou lineu. A půjdeme s čerstvýma silama na let. Tak Sedláček, doufám, že už vytočili lineu a i protočili, dobrý, jo, už tam nemají první lineu, takže teďka si můžeme dovolit víc věcí, když tam není Plekanec s Jágrem. Žižka, od sebe tady na Ference, oh, musíš uhrát, no, ne, špatná domluva, dobře, Huf, hodil tam svoji pačku. Uchytil to, bacha, patrně, a teďka to prošlo těsně kolem naší branky, Honejsek musí zabrat, piknik. Tyjo, teďka jsme pod tlakem, zbytečně, úplně se dostáváme pod tlak, ne, tam, jo, ještě to netrefil teďka, štěstí. Teďka když nedali, toto byla tutovka, za to, že nedáš, dostaneš, pojď. Honejsek, na Kubiše, co teďka Kubiš vymyslí, vezme to na sebe, ne, střela, au, zniší, nepřetahujte se s ním, hrajte, šup, ne, teďka tam neodstoupil Kubiš, škoda, ale uhraje puk, uhraje to za bránu, Sedláček tady bude presovat, nepodařilo se mu získat puk, ještě 12 minut, jestli zase půjdu dneska do 6 hráčů mladě, tak se zblázní. Ferenc, bohužel přešel pitlík, střela, Břehův, rozehraje, Ferenc, na Kubiše, Kubiš, Žižka tady na Honejska rozjetého, pojď, máš rychlost, obhoď si tady hráče, výborně, ještě, Aši, ne, pojď, ne, škoda, obejdem bránu, je tam, není tam, Kubiš, Jestra, Keller, Beďa Keller, jako z třetí formace tam dojel navíc, a srovnává na 4-4, kde se jel před koncem, třetí třetiny, výborně. Dobře to dělal Honejsek, dobře se otočil kam dále. Důležité bylo, že jsme tam teďka měli někoho na tu dorážku. To bylo velice důležité. Krása. Beďa Keller to tam dorazil. To je ončoši. Tak to má být, tak to má vypadat. No a ještě se nebudeme moc radovat, protože 10 minut je dost času na to, aby jsme dostali ještě góla, ale taky dost času na to, aby jsme ještě nějakého dali. Tak pojď. Až dneska je to zábavný zápas plno gólů. Otočka a střela z otočky. Ne, tady Beran si to pohydal, Hanou si musí bránit Berana. Výborně, Macha Bílek. Výborně, důležité, že se dá naší bránou, nevystřelí. A bacha tady. Dobře, Opelka, špatně. Pojď, teďka pošli ho. Okay, Beďa, rychlík, pojď. Není to rychlík, ale je to Beďa.
Bekezi Betony, nedotáhl Betony, brankář, sakra, jak se ne, Bow, ale jak se ne křesním, teďka nevím, Jordan, nebo tak nějak, Veďa, je pod sebe, Hanousek, máš tady trošičku volný mantena, tak zaber, dáme otočka, stál z otočky, jej, teďka mezi Betony, a škoda, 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 malé tady dojel, máme další průběžné pásmu, hodíme tam, no, už tam dáme první útok a první obranu, tak to má vypadat, OK. Bulí v útočném pásmu, už je tam zase plekancová nebo plekancovo lomeno Jagrova formace, takže si na ně musíme dávat bacha na nejnebezpečnější formace tady na tomto, v tomto zápase. Střela Němce, dobrá bomba, škoda, že to neprošlo. Tady zaber, ne. Jigger, tak bacha, stáhneme to, musíme to rychle stáhnout. Kristo, dobře, dobře Němec, a je to offside, dobrý. Zabránili jsme přechodu přes modrou čáru, 6 minutek do konce zápasu, do konce třetí třetiny, teďka přesně řečeno, zadarmizoval jsem tam, půjdem když tak do prodloužení. Vyhraj mi Bulí proti Plekancovi, zkus to, zaber. Výborně, výborně. Tak, dáme to na střed. Frišara, zavést do pásma, zkusme na střelu. Střela, dobrá střela, taká rychlá, jenom zápěstím to tam šoupl, máme Bulí v útočném pásmu. Pojďme tam, necháme tam první lineu zatím. Ještě furt. Pojďme vyhrát další Bulí a zkusme vystřelit, no. Hlavně tady říkám, proti této formaci si musíme hlavně bacha, prostě toto je nebezpečné jako hrom. Němec, backendovka, přímo do lapačky Bowa. Když bacha, tady, no nechci to moc vytahovat, popravdě řečeno, protože tady, aby jsme neprali Kristo, zastavu, ne, bacha na to. No, tam naznačil, dobře, huf, dobře, dobrý, důležitý zákrok, musíme teďka dát pryč z toho, z toho pásma, Klero, projde, dáme otočku, zkusíme najít tady toho obránce, nezkusíme, dobře, Jager má puk, bacha, okál, vypresuj, bacha na fauly, Jagger, Němec, couvá už, ne, tato klasická Jagrovina, bacha na to, výborně, pojď, dobře, sedlo, máme tu pryč z obraného pásma, to je důležité, na střed, Němec to zatáhne, zkusíme jenom tak jako nahodit, ne, dobře, bacha na to, rychle zpátky, tady je to úplně otevřené, Plekanec, couvej, Plekanec, Jager, střela, dobře, toto nám nastřelilo Bejtony našeho brankáře. Wood, bacha. Dobře, tady musí být první náš hráč, Kubiš, výborně, 50 vteřin. Tak pojď, teďka dáme gola, pod sebe. Dobře, Kubiš, střela, ne, nedostal se do zakončení, ještě furt tam mají tu první lineu, ne, už to nemají. Ale bacha i tak, dobře, Ferenc, zavřel mantina, Ferenc dneska dobrý zápas. Myslím, že tam měl kariér, faul, bacha, dobře, Gazda, teďka moc nechybělo k tomu, aby se tady teďka, ne, to nemyslíš vážně. Dobře, drž. A v klidu, uklidníme. Teďka jsem tam viděl rozjetého po levé straně, nevím, kdo to tam byl. Jeden z našich hráčů, tak jsem tam chtěl zkusit dát, ale bylo to moc riskantní. Máme tam třetí lineu a druhou branu. Tak pojď, třetí linea, zase se ukáže. Máme 28 vteřin, když vyhrajeme Bulí, tak máme šanci dát góla. Tak pojď, vyhraj to tam, Opelka. Na Bulí, výborně, podařilo se mu Ferenc. Ferenc to pošle po mantinelu na Béďu. Béďa zatáhnul do pásma, to je jasné. Máme brzdičku. Béďa. Ne, tady už jsem to projel. Šup, Ferenc, pojď, dej gola. Střela, jaj, co chybělo, teďka moc ne, ale ještě máme, teď je tam, Beďa, co chybělo, sakra, trošičku to přejel, ten dobrý úhel na střelecký, aj, já už jsem to tam viděl, tak teďka pozor, hajny, ne, oh. Infarktová situace, infarktový závěr, teďka na obou stranách, teďka jsem se myslel normálně, že mi klepne Pepka, asi normálně, počkej, teďka jak jsem neviděl ten puk, jak jsem šoural, před tou brankovou čarou, s vámi se na to mrknou ze srandičky. Dějte se na to, ještě šmara, ten normálně fakt prostě dvě vteřiny před koncem puk takto skočí, no a ještě se tam nestrazil náš hráč. Dobrý, nevadí, jdem do prodloužení, to je důležité, je tam Jager. To máme novotného sedláčka, tam bude Jager Plekanec. Myslím si, že pokud hned Bulí, tak máme větší rychlost, takže bychom toho mohli využít. Točin, to odebraný sedláček tady, no jasné, nevím, proč tam ještě dva. Co blázníš, ale však normální dohrávka, pane bože, zas rozhodčí. Teď já jsem nic nezmáčkl, abych udělal faul, sakra, takže jdeme se do dalšího slavení, výborně. Tak jo, pojď vyhrát Bulí, krása, Němec, nic, kašle na to, den prostě dát gola v oslabení. No dobře, tak ještě zatím ne, za chvilku. Střela, tak to střela, dobře, vyrazil náš brankář. Pojď Opelka, zaber, ty jsi rychlý určitě, nejsi, dobře, Wood, tady to uhrál, ale ještě. Opelka dostal pod tlak, Jager, Dočin, dobře, to máme my, tento puk, tady to dostáhneme, ale to mělo být špatně, dobře, teďka Žižka, myslím, že to je pětka, ne, já jsem si jistý, Němec, pojď zaber, Němčour, tady aspoň zatratíme nějaký čas a backendovka,
Nekecej, Ondra Němec překvapil Bouva týmhle backhandovým zakončením. Prošlo to, nevím kam, jestli mezi betonama, nebo nad betonem, nebo mezi lapačkou a betonem. Každopádně vede, vyhráváme 5-4 a Kladno porážíme, sice v prodloužení, ale dva body se počítají, což je úplná bombička, ale vůbec nechápu, jak vám teďka prošlo. No Němec, fantasticky. Našel to tam, výborná práce, krásně, dali jsme góla v oslabení, v prodloužení, tak co víc si přát, pojďte se na to, vůbec nevím, jo, to jsou ty góly. Dneska jsme dali, musím říct, moc hezké góly, to se musí nechat. Takže parádička, hoští, tak teďka jsem nečekal a nechápal, hlavně s vámi se podívám, ještě můžeme to spolu rozebrat, pokud ne, děkuji za slednutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, pokud nemáte ještě odběr, tak dejte odběr a pokud se chcete se mnou podívat a rozebrat tady tuto situaci, tak určitě ještě neodcházejte, ještě pro vás mám nějaké informace na konci videa, tak dejte Žižka tady udělat, myslím, že dobrý základ, ano, Kužičky to začalo, tady krásně zaklekl tuto střelu nebo nahrávku, dojel si ten puk, dal to tady Ondrovi Němcovi a Ondra Němec krásně otočka, průsadské schopnosti a backendem, ukažte, kam to, pro mě to šlo betonama, mezi betony, ne. Nad betonem, mezi betonem a vyrážičkou, trefil to, krásná práce, výborně, vyhráváme, tak to, teďka jsem se mega potěšil na to, jaký to byl infarktový závěr a prohrávali jsme o 3 góly, myslím, 3-0 jsme prohrávali a nakonec jsme to otočili a vyhráváme 5-4. Paradička, už jsme předskočili Litvínov na 14. místě, máme 7 bodů a před náma je 13. tedy teďka ve finále, tak je 11. OK. Další nás čeká Olomouc, to jo, uvidíme, zase proti Krejčovi, tam si budeme muset dát pozor na Krejčího. Ale Brno, no, když dáme 3 body, tak už se posuneme pryč, jako. Teďka, no, je to celkem solidní, není to zase taková hruza, OK. Beďa Keller vede bodování, 7 odehraných zápasů, 8, 7 bodů, kurně, já možná udělám ještě jednu věc teďka. Mám takový dojem, že... Ale to udělám ještě před příštím zápasem. Tak, teďka nějaké informace, které pro vás mám. Rozhodl jsem se natáčet všechny zápasy teďka z toho, jak kdyby prvního kola, kdy budeme hrát proti všem soupeřům. Takže tady Olomouc, až budeme hrát po druhé proti Litvínově, tak ty zápasy začnou asi přeskakovat. Jo, takže teďka si dáme zápas proti každému týmu. Vítkovice jsem teda podělal, takže všecko až po Litvínov budeme hrát na kameru a potom už to tady začnou přeskakovat ty zápasy, ať to dohrajeme. No a asi to je jediné, co jsem vám chtěl vlastně říct. Další video dneska je úterý, takže by mělo vyjít ve čtvrtek. No a pak samozřejmě tu víkendovku, to si ještě trošku to ještě promyslím, jak budou ty víkendovky, jestli dvou zápasy budu dělat nebo nebudu. Určitě jeden zápas určitě bude vycházet z nedělu. Uvidím, jak to budu mít ty dvoj zápasy ještě. Když tak mi napište vaše názory. Já myslím, že se vám to líbí, ale přece jenom to video má 50 minut nebo kolik. Myslím si, že to je zbytečně moc, že tam ten jeden zápas by mohl stačit. Uvidím. Samozřejmě. Budu dát za váš názor, budu dát za jakýkoliv komentář u tohohle videa. No a samozřejmě vás pozvu na svůj Instagram, který mám teďka vyskočit tady vpravo, nebo odkaz v popisku videa. Budu dát za follow můj Instagram s hokejovou tematikou, co dělám a tak dále a tak dále. Takže hoďte mi tam follow, budu moc a moc rád. Dobrá, na začátku už 30 minut, dneska se to natáhlo kvůli prodloužení, ale já doufám, že to stálo za to. Myslím si, že dnešní zápas určitě stál za slednutí. Takže ještě jednou like, comment, odběr, klasika, míříme, máme teďka 174 odběratelů, skoro 200, za 200 si dáme streameček, jak jsem slíbil, a takže bychom tam to tam mohli dokopat, třeba do začátku prázdně bychom mohli dát 200, co? To zní jako plán. Dobrá, už to nebudu zdržovat, mějte se fanfarově, děkuji za sledování a u příštího videa, příštího zápasu proti Olomouci, čus.